Čau, tady Filip, já vás zdravím u dalšího videa a dneska zase něco z cesty, tentokrát z podnikatelské cesty a navážu na takové dvě moje asi jakoby nejdůležitější schůzky nebo nejdůležitější schůzky pro podnikání. A jak dopadly, co tam bylo špatně a jaký jako byl teda vůbec jakoby výstup z toho. Protože každý, když vidím LinkedIn, každý jakoby to schůzkování strašně hrotí, strašně jo, jak kdyby byly prostě nějaké speciální pravidla pro to, jak ve schůzku a samozřejmě pro každého různá schůzka jakoby má jinou důležitost a pro někoho, nebo kdo si myslí, že ta schůzka jakoby pro druhého je nedůležitá, tak naopak si myslím, že ten dotyčný může vnímat jako dost důležitou a v každém tom odvětví to prostě probíhá jinak. Nicméně moje takové jakoby dvě největší schůzky, nebo jakoby který, jak bych to nazval, asi největší, nebo jakoby který směřoval jakoby k těm největším spoluprácím, který máme, tak první z nich byla, to jsem měl někde na Černáku, vlastně s papírenským řetězcem a tam jsem totálně nestíhal, to vůbec jsem nemohl totiž najít adresu, nějak tak, ono to bylo jakoby na Černáku, ale nebylo to v obchodním centru, bylo to někde prostě mimo, že se to muselo celý obejít a totálně jsem nestíhal, takže jsem celou cestu prostě běžel. Nějak to jsem tam běhal ze strany na stranu prostě, abych našel tu adresu, běhal jsem tam s baťuškem, klasika, že jo. A takže pak jsem tam dorazil, jako bylo to fakt na čas, doběhl jsem tam prostě spocený, takže mi potom dávali ubrousek, abych se otřel, prostě bylo to takový, neříkám, že úplně komfortní, ale v důsledku jako taky jsme si tam plácli, takže to bylo v pohodě a myslím, že jsem v tu chvíli jakoby nesplňoval nic, co bych podle pravidel schůzkování měl splňovat. Druhá byla ta taky jako dost podstatná, dost velká a tam šlo o to, že jsme se domluvili, nebo když jsme komunikovali jakoby tu schůzku, kde se sejdeme, tak to bylo na sídlo společnosti, takže jsem nějak jako by se neptal, že jo, nebudu se ptát, kde mají sídlo společnosti, jestli je to to, co má v podpisu, nebo jestli je to to podle rejstříku, takže jsem automaticky šel do rejstříku, tam jsem si našel sídlo společnosti. A takže, že jo, vyrazil jsem zase do Prahy, někde na jedničce to bylo, asi, já nevím, 10 minut předtím. Tak jsem si tam nakráčil a ptal jsem se, ne, že tam mám jakoby domluvenou schůzku a jestli mě tam pustí a paní teda jako na mě koukala, že sice jako jo, že tam ta firma, jako že tam chodí pošta, ale že tam jako nikdo není, že firma je přestěhovaná. Tak super, tak paní vůbec nevěděla, kam se přestěhovala ta firma, takže říkala, ať zkusím Václavák, že tam jakoby mají největší prodejnu plus, že tam mají i jakoby zázemí. Takže jsem z jedničky jel na Václavák, kde už jsem byl jakoby opravdu na čas a tam taky jsem povídal, že tady mám jakoby mluvenou zkusku s panem tím a tím a tak vůbec nevěděli, koukali na mě, tak zkusili někam zavolat, blabla. A potom mě odkázal, že to sídlo, nebo to, kde sídli, je na Smíchově. Takže jsem z Václaváku musel na Smíchov, tam jsem dorazil o 20 minut později. A na smluvenou zkusku, to byla myslím na druhou, na třetí hodinu, něco takového. O 20 minut později jsem tam dorazil, bylo mi teda to hloupý, ale nakonec jsem to nějak tak jakoby obhájil tím, že sídlo prostě mají tam a tam a pan se mi teda nakonec omlouval, že to vůbec nenapadlo, že to tak je, že sídlo jakoby na poštu mají tam, ale reálně se dějí tam zase jinde, takže tak nakonec zase schůzka prostě dopadla úplně v pohodě, tohle tam nehrálo nějak jakoby velkou nebo zásadní roli, která by měla vliv na celkový výsledek, takže si myslím, jakoby, že když byť jsou nějaké zásady nebo něco, nebo prostě něco se ze začátku nepovede, nebo se to jeví jako totálně spackaná věc, tak v důsledku to může mít prostě úplně v pohodě výstup a není třeba dělat nějaký takovýhle závěry. Takže tak, nečetl jsem si žádný rady, jak na schůzkování, nečetl jsem si žádný tipy, jak správně to, že na schůzku prostě nikdy pozdě, blabla, ale prostě tak jsme lidi, tohle se občas stane a myslím si, že to je úplně normální. Takže tak zase ze života, mějte se.